Chtěla bych se zeptat teď pana Okamury, jestli jste třeba ve stínu tady těch událostí nepřehodnotili váš postoj k tomu, že nechcete hlasovat nebo nechcete vyvolat to hlasování o nedůvěře vládě? Tak teď, paní redaktorko, asi máte úplně chybné informace. Asi vám připravili špatnou přípravu. Omlouvám se, mě to vůči dámě trošku nepříjemné. Povídejte. Ale naopak hnutí SPD jako první před měsícem a půl začalo sbírat podpisy pro vyvolání hlasování o nedůvěře vládě. To bylo přeci ve spojení s nouzovým stavem. Ne. Prosím vás, vyvolání o hlasování nedůvěře vládě nemá spojitost přímou s něčím nebo tím. To já rozumím, ale uváděli jste jako důvod tady to, tak, dokonce jsme spolu i telefonovali na toto téma z Českého rozhlasu. Jestli mě necháte domluvit, tak jsme spolu asi telefonovali jednou, ale my to říkáme každý týden, jenom i tento i minulý týden jsem na to byl tázán dalšími médii. Škoda, že tedy nezavolal opět Český rozhlas, ale i tak volá, ale zrovna to nebyl tento dotaz. To znamená, my kontinuálně sbíráme ty podpisy, říkám to každý týden, jenom přibývají a přibývají další důvody, protože tato vláda nemá prokazatelně podle mnoha průzkumů důvěru drtivé většiny veřejnosti. Navíc poté, co skončila tolerance ze strany KSČM, zatím alespoň verbálně, tak samozřejmě je důležité, aby se prověřilo, zdali vláda, která rozhoduje o miliardách korun, zdali má většinovou podporu občanů, neboli rovná se většinovou podporu ve sněmovně. Protože samozřejmě v opačném případě to není demokratické, aby tady dlouhodobě vládla vláda, která nemá většinovou důvěru sněmovny. Proto my pokračujeme v tom sběru podpisů. Ten náš arch stále leží na poslaneckém klubu SPD, ale znovu říkám na úvod, omlouvám se za to, že jsem to musel říct, ale každý týden se mě na to ptají velká mainstreamová média a já opakuji, že v tom sběru podpisů samozřejmě pokračujeme, protože je potřeba vyjasnit demokraticky, v souladu s demokracií, protože vláda se odpovídá sněmovně, zdali ta vláda má vlastně většinou důvěru občanů anebo ne. A to je vlastně všechno. Takže ale je to separátní sbírání podpisů vedle koalice Spolu? Ne, tak to je něco jiného, protože my jsme začali před měsícem a půl jako první a trošku jsem to nepochopil, proč koalice Spolu se zcela stejným nápadem přišla před 14 dny. Přitom my jsme vyzývali všechny strany, aby se připodepsali na ten arch, takže by bylo, myslím, dobré, aby se připodepsali, protože originál je originál, kopie je kopie a já si myslím, že každý radši originál než kopie, aspoň v normálním životě to tak platí. Já chápu, že sněmovna v tomhle tomu může být podivná, ale jako kopírovat nápad je sice hezké, ale já si myslím, že bychom měli být rozumní a na ten originální arch, když už měsíc a půl to tam vyhlašujeme a všichni o tom ví, tak my rádi, aby se nám další připodepsali a nemělo by se v tom politikařit, první je první a měli bychom si přeprověřit, zdali teda vláda má většinou podporu. A ten krok dvě je, samozřejmě, protože my chceme, aby došlo k demisi těch neschopných ministrů, kteří selhali v čele s ministrem vnitra Hamáčkem. Samozřejmě demisi by měl podat i pan premiér Babiš, protože vláda prokazatelně nemá důvěru většiny společnosti. Navrhujeme, aby došlo k transformaci na vládu odborníků. Představujeme si v čele jednoho z renomovaných ekonomů, známých ekonomů, protože teď je potřeba ekonom, nikoli politik, který by přivedla by ta vláda republiku k těm říjnovým volbám a tam by občané znovu rozdali politické karty. To znamená, my chceme situaci stabilizovat, tu současnou nestabilní situaci chceme tímto stabilizovat. A to myslím, že pro občany je důležitější, protože chceme přijímat zákony, aby měli občané více peněz, bezpečí, spravedlnosti. Tyhle ty hádky, co tady slyším, to se SPD netýká. My chceme navrhovat zákony, pomáhat potřebným lidem a soustředit se na práci ve sněmovně. Pana Okamury bych se zeptala na korespondenční volbu. V případě tady bavíme se tady o tom zabezpečení té volby, tak kdyby se to zvládlo, tak, bylo by hnutí SPD tak nakloněno? Hnutí SPD má konzistentní postoj, my neměníme názory, kam vítr tam plášť. My jsme zásadně proti korespondenční volbě. Druhé kolo rakouské prezidentské volby ukázalo problémy. A co se týče těch Spojených států, navážu na vás, paní redaktorko, to není jenom o jednom soudním rozsudku, je to o tom, že miliony lidí ve Spojených státech je znejistil ten systém, jakým byla provedena ta korespondenční volba. A přeci tím problémem není soudní rozsudek, jeden rozsudek v jednom případu. Problém je v tom, když značná část občanů ztratí důvěru v demokracii, ztratí důvěru v systém, ztratí důvěru ve spravedlivé volby. Jo? A to je přeci ten principiální problém, který už není o jednom případu, ale je v případě Spojených států o milionech lidí.
A to právě je ten problém. Proto hnutí SPD nepodporuje korespondenční volbu. My chceme, aby ty volby byly skutečně proběhly nespochybnitelným systémem z hlediska občanů a důvěry občanů. My si myslíme, že nám dává svým způsobem zapravdu v českém kontextu například právě proběhlé sčítání lidu, kdy jsme sami viděli, jak i Český statistický úřad má problémy s tím sčítání byl hnedka v úvodu, což by znova mohlo, jakýkoliv nový systém by mohl znejistit tu situaci. Určitě se týče voleb, tak prioritou SPD, protože ke korespondenční volbě už jsem se vyjádřil, tak jsou, aby jsme zavedli místo dvoudenních voleb jednodenní volby, protože tuším, že jsme už možná poslední zemí v Evropě, která má dvoudenní volby. Před několika lety jsme byli poslední ze dvou, ještě to byla Itálie, to znamená, tady máme určitý deficit. A co se týče té demokracie, když jsem o ní mluvil, tak já si myslím, že prioritou SPD v tomto ohledu je zavést zákon o referendu. A je skutečně tristní, že ani po 3,5 letech v tomto volebním období, přestože podle volebních programů dokonce většina poslanců sněmovny a její strany měli v programu zákon o referendu, tak SPD zůstalo v podstatě osamoceno, dnes jsem o tom hovořil ve sněmovně ve svém vystoupení a není vůle ten zákon o referendu přijmout. A opět jsme jednou z mála posledních zemí v Evropě, která nemá zákon o referendu. Takže proto jsem chtěl dát tyto příklady, že když mluvíme o nějakém deficitu demokracie, tak si myslím, že z hlediska SPD by to byl zákon o referendu, zákon o přímé volbě odvolatelnosti politiků a jejich přímé hmotné odpovědnosti a tak dále a tak dále. Takže to je víceméně vyjádření SPD. Pane Okamuro, v případě na podzim, že se stavíte vládu, co budou vaše kroky k obnovení důvěry lidí ve stát, ve vládu? Tak já si myslím, že to, proč tato vláda ztratila důvěru, má řadu důvodů, já dám konkrétní. Tak nemusíme chodit, nemusíme být žádný myslitelé, ale je to podle hesla, když kážete vodu a pijete víno. Budu konkrétní. Vy jste třeba, pan exministr Prymula, vyhlásil plošná opatření, vyhlašoval vůči občanům České republiky a zároveň ve stejný den večer se jde podívat na fotbal. Samozřejmě tak to je samozřejmě rána pro občany České republiky a taková vláda ztrácí důvěru. Další věc. Teď před pár týdny nejvyšší kontrolní úřad zveřejnil své závěry a potvrdili se podezření, o kterých jsem hovořil, že byly předražené zakázky na nákup zdravotního materiálu v loňském roce. To znamená, to jsou všechno věci, které když veřejnost vidí, nebo vyhlášíte systém PES, vyhlásil to předešlý pan ministr, pan Blatný, a v ten samý týden už ho vláda přestává dodržovat, zatímco vyžaduje dodržování po občanech. Takže jsou to jednoduché věci. Nemusíme chodit přeci daleko, proč lidé přestali důvěřovat této vládě, protože se liší slova a činy. To znamená, přeci ten nejlepší návod na to, jak vrátit důvěru občanů je, aby se slova nelišila od činy, aby když vláda něco řekne, tak aby to sami dodržovali, protože jak to můžete chtít potom na lidech, když to sami v té vládě někteří z vás nedodržují. Samozřejmě, já myslím, že to můžeme shrnout do jednoho hesla, je to heslo SPD, slušný člověk na prvním místě. A v okamžiku, že lidi cítí, že ta spravedlnost pro ně neplatí a že prostě ti vyvolení, ty elity, které vládnou, že se chovají jinak, než vyžadují na občanech, tak to je přeci ten základní problém. Jinak, když už jste mluvili o nějakých legislativních věcech a o něco, co by dělala vláda, tak dám příklad. Hnutí SPD už má dlouho, a víte to všichni, že jste mý kolegové ze sněmovny. Dlouho nám tam leží náš zákon na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými. Všichni víte, že to pálí spoustu lidí a pořád nám ten zákon ostatní strany nějakým způsobem blokujou. Takže první čtení proběhlo v loni v červnu, slyšíte dobře. A pořád se nemůžeme dobrat ukončení druhého čtení a za 5 měsíců jsou volby. Takže opět, proč o tom hovořím? Že v okamžiku, kdy lidé třeba v Ústeckém kraji, Moravskoslezském kraji a všude možně vidí, jak si prostě inkasujou lidé, kteří jsou práceschopní a přitom si nehledají aktivní práci a parazitují na sociálních dávkách, zatímco slušný člověk musí chodit do práce, tak opět samozřejmě ztrácí taková vláda důvěru. Ten zákon tam je a stejně tam leží. To znamená, teďka by příští týden měl být na mimořádné schůzi zařazen konečně. Dnes jsem o tom jednal s premiérem Babišem, už jsem se fakt musel jako... už mi docházela trpělivost opravdu. No takže to tam bylo zařazeno. A
A doufám, že se to posune. Takže jsem dal pár konkrétních příkladů. Stačí uvažovat selským rozumem, co prostě obyčejní lidi pálí. Já mezi ty obyčejní lidi pořád chodím teďka méně, protože nejsou ty akce. Doufám, že to skončí už ta opatření tak, abychom se vrátili normálně života. A když znáte životy prostě běžných lidí, tak je to přesně o tom, co já tady říkám. Pane Okamuro, důchodová reforma, mají si třeba mladí lidé už teď zakládat podle vás penzijní připojištění, nebo se můžou stoprocentně spolehnout na stát? No tak to, že si lidé připlácí třeba i formou penzijního připojištění, to je moderní ve všech západních zemích světa, ale to není v rozporu s tím, že by měl stát zajistit, a SPD je přesvědčeno, že stát musí zajistit minimální základní důchod. A jsem rád, že i ta reforma, která byla připravena konečně po nekonečných letech z pera ministerstva práce sociálních věcí. Problém je, že je to až na konci volební období, proto už se nestihne prosadit žádná reforma, tak reflektuje zákon SPD, který už nám tam leží mnohem déle, než byla tato reforma představená. Jsem rád, že i paní Mise Maláčová hovořila i ve sněmovně o našem návrhu. A to je, aby byl uzákoněn minimální důstojný důchod. Ovšem v našem případě my to navrhujeme o něco výše, než je v té reformě, a to na hranici chudoby. Na hranici chudoby, kterou stanovuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat, pro letošní rok je to cca 15 000 korun, protože největším problémem v České republice jsou ty nízké důchody do 15 tisíc. Často jsou důchody i pod 10 tisíc, mám na mysli například invalidní důchody, ale i starobní, a za ty prostě nejde vyžít. To znamená, prioritou SPD je, abychom ty podprůměrné důchody do 15 tisíc korun, abychom zajistili lidem minimální důstojný důchod. Mimochodem, tento zákon z pera SPD platí ve většině zemích Evropské unie, protože i tam si uvědomují, že nelze za pár tisíc korun přepočtu na ty měny prostě žít, stěží živořit. A od této základní částky zásluhově, to chceme samozřejmě zachovat, a samozřejmě za podmínky odpracovaných let, to znamená žádný nepřizpůsobivý, a samozřejmě v případě invalidních důchodců, těch prokazatelných invalidních důchodců by na to měli mít právo. Ovšem to, co už nám tam chybí v té navrhované reformě, a to SPD říká dlouhodobě, že musíme také zajistit financování, průběžné financování toho důchodového systému, protože v České republice jako v moderních zemích se financují důchody průběžně. Neboli my potřebujeme mít dostatek pracujících lidí. A k tomu se můžeme dostat jenom tak, protože současní lidé v produktivním věku si nešetří důchody sami sobě, ale platí se z toho důchody současným lidem, kteří jsou příjemci důchodu. Takže my potřebujeme nastartovat demografickou křivku, a o tomto B už ty vládní návrhy právě nemluví. To znamená, musíme motivovat k vyšší porodnosti slušné rodiny s dětmi. To znamená pracující rodiny s dětmi nejlépe. Protože ty, co nepracují a pracují, no tak tam to vidíme, tam samozřejmě nižší předpoklad k tomu, že budou i pracovat děti, když vlastně vidí u rodičů zahálčivý život. To znamená, proto SPD navrhlo kompletní řešení. To znamená, my jsme teďka prosadili minulý týden naše poslankyně Šafránková za SPD zvýšení přídavku na děti ještě bonusem 200 korun navíc, to byl návrh naší poslankyně Šafránku, už to prošlo sněmovnou, pro pracující rodiny s dětmi. Dále jsme také prosazovali, a už se nám to podařilo společně prosadit, zvýšení slevy na poplatníka. Opět motivujeme pracující rodiny s dětmi, aby jim zůstalo více peněz v peněženkách. Takže těch nástrojů je řada, které SPD už reálně prosazuje ve sněmovně a některé už nám prochází a díky našim návrhům se podporují více pracující rodiny s dětmi. A to je všechno to, čím můžeme podporovat tu vyšší porodnost, protože my potřebujeme dostat porodnost českých rodin přes 2 děti na matku. Jo? Jo, a to je ten problém, protože jestli to nedostaneme přes dvě děti na matku, tak samozřejmě Česká republika bude vymírat a samozřejmě se logicky nebude dostávat peněz na průběžné financování důchodu. Mám čas. První dotaz je od paní Aleny Novákové. Dobrý den, měla bych otázku na každého z hostů, a to jak v budoucnu budou chtít řešit vznikající ekonomickou krizi, neboli kde chtějí peníze ušetřit, popřípadě kde je získat. Začala bych od pana Okamury. Tak teď na úvod. To, co systémově musíme udělat co nejrychleji, je otevřít ekonomiku. Proto my říkáme, kde nejsou příjmy, tak těžko řešit potom nějaké výdaje a nějaké problémy s ekonomikou. Proto my říkáme už několik měsíců, vládu vyzýváme, otevřete obchody, otevřete služby, včetně gastronomických, jen při základních opatřeních. Všechny děti do škol, bez podmínek. Mimochodem jsme na vysokoškolské půdě,
Takže určitě přeju všem studentům, kteří nemohli chodit do školy, i vysokoškolským studentům, že přišli o rok krásného studentského života, nemohli jít na pivo, nemohli jít do kina. Takže vám přeju všem, abyste se vrátili, co nejdřív se mohli vrátit do normálních životů. To znamená první krok pro stabilizaci financí a rozpočtu a první protikrizový krok je otevřeme ekonomiku a co nejrychleji se vracejme do běžného života. Tím nastartujeme příjmy o rozpočtu. A druhou, to je ta výdajová stránka, musíme seškrtat zbytné výdaje, které nic nepřináší slušným lidem. Za prvé, okamžitě vyzývám vládu, a už to dělám několik měsíců, aby škrtla ty drahé armádní zahraniční nákupy. Opravdu nic české ekonomice nepřináší, když vláda má v rozpočtu 52 miliard na nákup nových bojových vozidel, mají být z největší pravděpodobností německá. 8 miliard je tam na nová děla z Francie, takže vláda chce podporovat zahraniční ekonomiky, teď v krizi místo je podporovala českou ekonomiku. Ano, ten tender se teďka pozastavil, protože se jakoby nestíhá, ovšem rozpočtuje to stále. Teď už budou volby. Další věc je, zrušme inkluzi ve školství, to je 6 miliard ročně. Vraťme se k tomu speciálnímu školství, které obdivoval celý svět. Já jsem tady měl významné skupiny japonských učitelů, chtěli chodit do českých speciálních škol. I v Japonsku věděli, že skvěle dokážeme připravit zdravotně postižené děti na vstup do života. Dále vraťme vojáky z Afghánistánu. Udělali to i členské země NATO, Francie, Kanada. Roční přítomnost našich vojáků v Afghánistánu stojí 3/4 miliardy ročně. Mimochodem i USA už je vrací. Dále můžeme ušetřit tím, o tom jsem hovořil, konečně přijmeme zákon z pera SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Přesuňme ty peníze ke slušným lidem. Dále je možno udělat řadu úspor, například můžeme hovořit o sloučení některých zdravotních pojišťoven, protože i tam jsou úspory, že se všechno dubluje, ta byrokracie, ten výběr toho pojištění a správa toho zdravotního pojištění. To znamená, těch úspor, které lze udělat ve výdajích státu, je opravdu obrovské množství. Já už dlouhá léta vyzývám k auditu státu po jednotlivých ministerstvech, k auditu výdajů, abychom přesně identifikovali, které výdaje jsou navíc a které ne, a nikdo to nikde nechce udělat. To znamená, jenom ten balíček, o kterém jsem hovořil, tak už činí přes 100 miliard korun. To znamená, otevřeme ekonomiku, zároveň škrtneme například všechny výdaje na takzvané politické neziskové organizace, je potřeba škrtnout. Já jsem přesvědčil o tom, že zvláště teď v krizi, nic nepřináší přeci, když stát financuje pro imigrační neziskovky, neziskovky, které propagují Evropskou unii, gender, multikulturalismus. No, musíme se opravdu soustředit na podporu toho, aby běžní slušní lidé měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. To znamená, vidíte, že se ušetří dá, jak příjmy se dají rychle nastartovat, tak výdaje osekat. A pak samozřejmě, když se na ten rozpočet podíváme, výdaje příjmy, tak samozřejmě to můžeme rekapitulovat a můžeme to dál hodnotit. Teď je tady dotaz na pana Okamuru. Mohl by vysvětlit, jak v systému, který podporu v nezaměstnanosti hradí po dobu 6 měsíců ve výměru podle předchozího zaměstnání, může někdo dlouhodobě zneužívat? Tak my cílíme na ty lidi, kteří se dlouhodobě jsou práceschopní a dlouhodobě nepracují, nemají chuť se rekvalifikovat a tak podobně. Přeci ti, kdo někdo přijde krátkodobě o zaměstnání a hledá si zaměstnání, tak má právo na to mít podporu v nezaměstnanosti, protože si platí si pojištění. To znamená, to přeci pak, když někdo pracoval v minulosti, tak přeci to s tím nikdo problém nemá, že jo? Nějaká chvilková nezaměstnanost, nebo já teďka přesně nechápu ten dotaz, ale prostě tady jsem odpověděl. Předpokládám, že ten dotyčný si myslí, že ty dávky jsou jasně dané, jsou 6 měsíců podle toho předchozího zaměstnání a že tam není prostor pro nějaké jejich zneužívání. Jo, takhle, tak už tomu rozumím. No tak to by bylo dobré, aby se sešel například s paní ředitelkou sociálního odboru magistrátu Ústí nad Labem, paní Jinkou Šťastnou, která dokonce po své více než 30-leté praxi mají v databázi nepřizpůsobivého člověka, který inkasuje, je práceschopný a inkasuje sociální dávky více než 30 let. A to je dneska současný systém z praxe. A tomu právě brání naše novela zákona, kde jsem rád, že v podstatě tuším, že většina tady už kolegů, že jsem zaznamenal, že to má většinovou podporu. Dokonce tam byl vypracovaný společný pozměňující návrh k tomu návrhu naší poslankyně Lucie Šafránkové. Takže doufám, že to projde, abychom ten zákon
on se jmenuje zákon o pomoci hmotné nouzi, přestože současně pomáhá těm, kteří nejsou v nouzi, jo, naopak je zneužíván. Takže společně i s jinými stranami za podpory jejich to prosadíme, aby právě k těmto excesům nemohlo docházet, aby ne se k dávkám dostávají lidi, kteří se prostě cíleně vyhýbají práci, a to je ten problém. Naopak ty dávky by měly přeci sloužit těm, aby to bylo skutečně dle názvu toho zákona, a to znamená pro pomoc lidí, kteří se prokazatelně bez svého zavinění ocitli v hmotné nouzi. To se může stát každému z různých sociálních důvodů, ale ne ti, kteří si udělali životní program z toho, že budou parazitovat na dávkách. To je a jsou přitom zdraví a práce schopní. A to je ten problém, který chceme změnit. A pane Okamura? Ano, já bych chtěl předeslat, že i v hnutí SPD máme řadu členů, kteří jsou homosexuály, a říkají tam to a respektují stanovisko SPD a souhlasí s ním. To znamená, že sexuální orientace je soukromou věcí každého občana. A SPD nemá a nebude mít nikdy ambici mluvit lidem do toho, co si kdo chce dělat v ložnici. Ať si tam v rámci platné legislativy dělá každý, kdo chce. To je absolutní svoboda. Co týče manželství pro všechny, my říkáme, že manželství má zůstat jako svazek muže a ženy. Já tady jsem zaznamenal smích pana Rakušana. Legislativy v ložnici. Mě to k sobě nesedělo. No tak jedná se o to, že kdyby třeba se... No tak máme třeba určité restrikce, že jo, v zákoně, že jo, s kým třeba můžete mít sexuální styk a s kým ne. Takže to jsem měl na mysli, jo, aby jsme si rozuměli. To jsem měl na mysli. A shodneme se, že některé jednání je protizákonné. To znamená, o to šlo. Tak, o nic jiného nešlo. Takže držme tu debatu zcela seriózně a věcně. Takže my jsme přesvědčeni o tom, že manželství má zůstat svazkem muže a ženy. Druhou věcí je, že nemáme vůbec problém s registrovaným partnerstvím. Naopak jsem ve sněmovně vyzýval i minulý týden, abychom vyšli vstříc právě stejnopohlavním párům, abychom rozšířili třeba institut registrovaného partnerství. A řekl jsem to tam duším jako jediný ze všech, tak, aby to více vyhovovalo. A to je vlastně v podstatě to naše stanovisko, protože my jsme přesvědčeni o tom, že právě, jak tady bylo řečeno i v dnešní debatě, to téma třeba důchodů, to téma nutnosti zvýšení porodnosti, že stát musí nějakým způsobem vlastně říct, že ten vztah muže a ženy, který může vlastně porodit ty děti, že má určitou prioritu, protože to je v podstatě dobré i pro ten stát, protože když nebudeme mít dostatek dětí, které když vyrostou a budou pracovat, tak nebude potom na důchody pro všechny, abych vlastně na závěr glosoval tu vaši větu pro všechny, tak nebude na důchody pro všechny a já myslím, že každý člověk nehledě na jakoukoliv orientaci, který splnil podmínky, tak má nárok na důstojný důchod. Děkuji. Ano.